Neznám. Jo, to jsem měl jiné hraný. Kaťuša, Kaťuša! Šaši, to se jí teda pustím. A jo, se ruším, tak pobli svobodný. A ono to má vyprotáhne. Já to udělám jinak, já to pustím tvojí mámě. To natáčíš, jo? Mamo, nazdar! Tam bydlím, tady. To co? Pozdrav maminku a tatínka. Pojď se, budingo! Tam máš pusínku vedle. Kujvičko moje. Mámo, vidím Mě to. bolí furt ty žebra, nemusíte se smát. To nevadí. Jako ne ta kerka, mě bolí ty druhý. To nevadí. Který druhý? Nebo toho Ty máš šlampána. nějaký druhý těm. Tady vedle, na té druhý polokouli. Já tu s vás posedu. Hele, Já koukám, že natírali všude. za to on má druhý žebra na druhý polokouli, chápeš to? Na druhý polovině těla. Ne, kurva. To je moje žebra. Na půlce. Ty vole. To je. Nemůžu. Já chci volat. Kurva. Tak musíme v potichu. Babička bude spínkat. No to chci vidět. Hej. Taky kokot je. Nevím. Heldar, pičo. Máš snídaní? No. To je snídaně právě tohle. Ty vole, já jdu sebrat ty značky ještě. Mně se líbí na policii. Ahoj, pojď, jdem to sebrat. No tak to. Hele, beru to, jo, beru to. Rudo, pojď sem. No vůbec. Pojď sem. No nejdu do toho. Ty vole, tady jezdí okolo. Ty vole. Já si Ne. stopnem. Hele, jestli jde auto, jako tak zdrhám, jo. Sklopte to. Zdráme, vole! Ty jsi srab. To je jaká ženská. A stejně jde auto, hele. To jedu čertě zpátky. To je do Bejga. A já jim to celý pustím. A 100 jel. A stovkou jeli. Šmení. Jdeš stovkou? Jde. Ty jak se stali, že to jsou fakt dobrý. To byste měli vochlu. Ten byl ožralej. To nebyla. Já se čím měli, kdyby vás potkali jste důlík. To byste nepokecali. To ne, no. To je klací. Hele, mámo, ale já si myslím, že musím mít klíč. Suvenýr. Ty boha. Všechny domů. A oni nás nepoznají, oni to bude schovaný doma. Vyberáží. Teď mi řekni, kdo to tam šlape na tom pole, ty vole. To je babička. No, to ne. To takhle svěžně by nejelo. Ty boha, ty vole. oni A tak tam budeš se mají dračit do jako. veškeré. Dobré. Ty bohu. Době. Hezky pozdravíme děti. Šlapu. Pořádně. A bacha, tam je člověk. Ty vytačila takhle ráno? No už je ráno, no, my teprve jako jdeme spát. No, všichni jdou na raní a jdou práce. Ti Teda domů. poctiví lidi teprve stávají do práce. Ty ona je na kameráce naproti. To se taky nezmění, Marcela. No, právě, já jsem zjistil, kdo to je. Ten lezí pryč. Já bych se na to rád podíval. Já taky, no. Nebo já bych se na něj podíval. To furt točíš? Jo, A tam to jde i slyšet? všechno. Je otázka. Pojď mi kolik čvráka. Prosím tě, já nebudu pouštět mámě, jo. To spraví, to spraví. Já už taky na lesu zvykla. Ale ještě není tak brzo, benzína ještě není zapnutá. Zapnuté. Dneska by to šlo. Jo, zlato, dneska by to šlo. Jo, dneska krásně. Potáhneš, podepiš vždycky papírem, můžeš jít. Mámo mě vedla. Ať bych se z toho poslal, mám hlad.
Přemýšlím si, s tebou mám jít vůbec domů. Ty kurvo, jde, pojď sem. Já tě asi miluju. Ty chceš snídaně, viď? No, právě. Já bych si dal něco k jídlu. A co? Jo, jsme vajíčka. Nemáme, došli. A voda Mám. taky došla. Babička má, přijdeme k babičce. No tak to by asi byla načina. Zkusíme to. Já fakt přemýšlím, jestli s tebou mám jít domů. Jako přemýšlím, jestli vajíčka máme, jestli máme jít k babičce nebo ne. Ne, babičku máme, vajíčka nevím, jestli máme. Babička nedodá vajíčka, nebo udělá. Ale to bude Jo, naštvaná hodně. krásných 10 minut záznamu. To ještě nestavím. To ta značka měla vít, jako to by bylo moc. Jako to bych udělal dráp. No počkej, ještě něco s tím dáme dneska. Daj, blbo. To by si to mohl dát třeba na auto, ne? Já Jezdit s si tu tím. zákaz jezdu. Já jsem si tady vzal tenkrát, jak jsem šel. Ještě zase jak zákaz kouření tam bylo. Jak toho? Je to nemám říkat, jo. Ne, on to nemá říkat. Babička spinka. Musíme ji nechat No, vyspínkat. vyloženě ti to vadí, že spinka. Ale tak dobrou noc. Nazdar. Nazdar, mrzí.